Ahoj, Sedláci a Silky, doufám, že všechno jede OK. Akorát, že se tady podívám, protože jsem si klasicky nevypl YouTube. A což si to asi budu se napsat někde na papír. Tak, dobrý, máte všechno OK. Jinak samozřejmě zdravím těch prvních i druhých, zdravím Budhu, zdravím Miru, zdravím Martina Buska, ahoj, vítejte všichni tady. Dneska jsem trošku nestíhal, myslel jsem, že budu tady trošku dřív, došel jsem až před chvílu, takže chtěl jsem si zkusit nastavit dneska a zrovna to udělám asi. Zkusím si nastavit tady, aby mě vozil kráva, dobře jsem. Dík, Miro, jo? Dobrý, díky, rád. Ještě se podívám, jak mám ty zvuky vůbec nastavené, ale asi bych to měl stejně jak včera. Kluci, kde to je tady? Tady, kde jsou ty zvuky, ale asi to zvuky, jo. Takže mělo by to být stejný. A tady bych potřeboval nějaký převoz kapalín pravděpodobně, že jo? Který to je ten mod? Převoz kapalín. Takže toto. Zapnou klání trasy. Zkusím to, že jsem to nikdy pořádně nedělal, ty kapaliny. Vůbec nevím, co se má dát na konci. Asi tam dám klasickou stopku, oni by stačilo, kdyby to vždycky dovezlo a pak zahlásil, že dojel na konec trasy. Záleží, že si bude u toho rybníka sám nabírat. Jinak, co mám dneska v plánu, nebo měl jsem v plánu, že bych zapl kursplay, mám tam nějaký plevel, mám pocit v té turkyni. Kukuřici pro Čechy, turkyni pro Moraváky. Takže tam bych asi poslal i fůz nějakým tým, ale vůbec nevím, jestli mám nějaký ještě herbicid. No, tak to do tebe jsem vkládal tolik důvěry, budu, že mě s tím poradíš. Takže tam, až zkusím tady tu vodu, tak to zkusím tam dát kursplay na to. Jinak, protože sám teďka trochu žasnu, že tam mám tolik, 1 700 000. Odvážel jsem nějaké ty sojové boby a odvážel jsem nějaké ty... raz, dva, tři, oves. Taký oves. A měl jsem to všechno přes kursplay, tak tady by se mělo někde... Aterko, jo. Uvidíme, jestli to potom taky zabere. A takže to tak jako naskákalo, no, tak jsem to nějak nekontroloval, vážil to sám do této. Akorát teda je ten problém trochu, že u té Tatry autovlek je problém, že tam jsem dal čistě jenom stopku, aby se nezastavil. A jako trošku to se stalo. Jo, jakože, ale když tam naložit v místě startu, tak nevím, to bych musel tu trasu začít nahrávat tady. To zkusím tady, tak to, jestli on to nabere. Nevím, udělám. A totiž už to možná bude teď plné, tak to možná jenom vyzkouším, možná to dělám zbytečně. Já jsem to mlel, jsem to zapomněl. Nemůžu si to mám vykládat, já potom zapomínám souvislosti. Ne, manželka tady, to není cinkání příboru, ne. Manželka přišla v práce, padná, udělala večeru. Já už jsem dal trošku nádkop. Že jsem dneska něco vraždil, potřeboval jsem ještě něco dodělat na rychlovku, takže se trošku opět zasekl. A jo, to jsem, že ta autovlek to nevyloží, jo, nepřepne samozřejmě, tak nějakým tím způsobem, že vždycky mi zahlásí, že přijel nebo stojí na triggeru, nebo jak to tam zahlásí tu hlášku, tak jsem vždycky vysypal a poslal jsem znova. Ale i tak je to docela dobrý. Tady jak tady to vezmu? Rovno. Já myslím, že ty už jsi mi dal taky pojídla, ne? Ty na ubytování určitě, řízeček byl, smazáček. Říkej, že ne.
No, už to máte potvrzeno. Tady nevím, proč mi tady skáče ičko i tady. A i tady, ty vole. No, ale tady je ičko. Teď nevím, co tady mám dát. Teď by mě zajímalo, co tady mám dát. Ne, já to tady jenom vypustím. Klasicky. A zkusím to tady, jo, co to bylo? Musím to tady projet, tak a dám stopku. Nějak to uložím. Jak to mám uložit? Voda. Pravín. Hit. A bylo, proč tam tak naskočilo? Bordel. Aktivovat stroj. Aktivovat stroj. Na nejbližším bodě. A jeď teda. Když už jsem to vypustil celé. To taká rychlovka. Ještě bych možná, nevím, jestli se tady někde nedává nějaký počet fůr nebo něco, že? Možná vyvím, ale nikde to tady nevidím. Naplnit do 100%, odvést při. Odvést při. To je odvést při 100%. Nebo odvést při 0, jakože to má vyprázdnit. Co to je tady toto budlo? Poraď. Tam dám 0, co když tam dám 0? Proč jdeš tak pomalu ty? Jdo. Dobrá, uvidím. Jinak jsem měl nějaký dotaz, že někdo hraje tu samou mapu a na poli číslo 12 si nasadil brambory, na poli, to je poli číslo 12 tady. A jestli bych to zkusil taky zasadit brambory. A ještě teda, teď myslím, že to byl nějaký Jan Čaján, jestli náhodou jde na stream. Bylo by dobré, kdyby mě teda poskytl nějakou informaci, čím to dělal. Já jsem včera se zmínil před hrou a ten mě zasypal módama. Já se teďka podívám, co jsem, ne, toto ne, moment, tady potřebuji nějakou bramborovou asi techniku. Takže takový jsem stáhl. A to je asi nějaký malý, ten teda nevím, ten asi jsem. Já si myslím, že větší stáhlý. Aha, tak ten je klasika. To propadne. Ale tento je teda 3,5 metru. To je 3, aha, tak on je to asi na stejno. A kde mám ty kombajny? To jsi mě poslal budou, aha. Ten to bude. Čepná, ne, blbost, bramborová. A tak tady to není. Já jsem se dával sakry ty módy. A tak počkej, tak výborně. Dokonce zdechl motor, vodu naplnil. První úspěch. To je super, to jsou rád, že teda vodu naplnil. A teď je otázka, jestli ho vyloží. Bojím se, že asi ne. Tady, pozor, tady. Tady je takový krásný stroj, jestli se nám nepropadne. Tam ani neukáže proč. Tak ten mod bude. No fakt přiznám se, že jsem se nedíval vůbec na konzoli, jenom jsem to sem naflágal. Takže tady je asi všechno možné. My potřebujeme brambory, potatoes, tady toto. Ale toto je normálně za traktor, bych řekl. A toto je nějaký KS6, je nějaký troj, který by měl jít sám, že jo? Tak to se mi nechce vůbec ukázat, takže mod je asi ohromný. Asi se budu muset podívat, tam je za errorů. Je tam spousta errorů, když to vypadá, že to vůbec nejede. Ale ten to mě nejde ani spustit, jo, že to je divný.
A v kombajnech si myslím, že to taky nebude asi, ne? Ne, v kombajnech to určitě nebude. Na nějakých... Mně taky ne, já si myslím, že to bude tady, že to je tady toto samostatně. Ještě možná ten Vorstrich, asi náhodou... Ne, ten taky ne. Ne, ten taky ne. Ještě jsem si chtěl podívat na tu V3S-ku, že? Tak... Tady na té V3S-ce má být nějaká značka. Tady člověče asi budou není. To asi nebude ta Vejtera, co jsi říkal včera. Je tady dát nějaká ruka. Praga V3S. Takže to je asi nějaká jiná. Na stavbách. Na co na stavbách? Tady. Na stavbách. Bramborové to není. Tady akorát tady toto. Ale já nevím, já jsem se navalil jenom 3 mody, takže je to možné, že to je ten mod, který se teda neukazuje, že ten, to je ten kombajn, který jsem chtěl tady ten, že bych chtěl tady toto. Spíš ten AS55. Který se mě momentálně nezobrazuje. Vůbec nefunguje. Nevadí, nebudu to teďka řešit. Momentálně. Takže mi to nevyložil a jede furt dokola pitomec. Ani nezastavil. To je vůl. Čekat na posledním bodě, tak proč nečekáš? Ach jo. Věčný problém s pracovníkem. A opět. Jajzle. Měde. Řekl jsem zpátky. Vole, co jí? Jde provodu, ano. Jde vůbec zpátky. Normální. A je to vyřešené teď, no. Ach jo. No nic. To máš za to, nechám tě tady. Jo. Teď se s tou budu potřebovat. Nemám tam určitě plný koryto. Tam určitě... Jo, ještě tam, ještě by se tam vlezlo. Nevím, buď tam musím dát bod vykládky nebo nějakou, nějaký, ale tam je klasický stop, takže on by i tak by měl dojet. Krása, musím si dát fotku potom. On by měl dojet přece a zastavit na kraj, na stopce, ne, na konci trasy. Tak nic, tak převoz tekutin zkusím ještě někdy příště. Ještě se vrátím tedy jednou na rychlovku k té tady. Tím nástavbám. A má tam být co? Říká jsi. Jako něco tak tady? Jepa. Vůbec nevím tady, co by v té V3S ještě mělo být. Praga. Takže nevím, prostě děcka, budem to řešit teďka mám tam. No nic, ale musím teda skočit, budu pracovat něco, nebo... No. Jste zelený, tam jako to zdělal ty, jo. Já, tak ještě jednou teda. STS. Toto. A tady má být nějaká značka, jo, tvoje. Jo, toto jo.
A tam je nějaký panáček snad, nebo prasátko, nebo co to má být. Hark, jo. Tak asi jo, asi tady toto je ono. Je to nějaký mod, na kterém se Buda podílel, jestli jsem to dobře pochopil. Jo. Kdysi dávno. V mladých letech. Jo. Tak, a já bych teďka potřeboval, no nic, tak já ho jebnu do té turkyně. Budu muset zajet asi pro herbicid. Nezaliju rajčata mám kone, tady mám málo vody. A navíc pařeník nemůžu zalívat i fou, neblázně. Vyplavím. Já tam zajdu potom. Když tady otočím ten traktor na kola, tak dovezu vodu a zaliju pařeník. Krása, jak tam leží, bude kopitou. Doufám, že aspoň toto teda půjde. Tady mám nějaký zbytek špatně přehoraný. Tak pojď, mě nesklameš, doufám. Poli číslo 3. Uhradě mu dá, je to mi postačí na takovou šířku. To je ten vykážky. Jednoduché obkroužení. Čím mi nevysvětlil, co to je tady ta soubrotivé překrytí. Furt dávám 2%, jestli to dělám dobře nebo ne. Opravdu tam mám plevel? Jo. Jinak tady jsem hnojil. Mělákem. Tu ve 3S-ku. Je to takové trošku flekaté, ale učil se ti prostředky, pohnojené to je. A teďka mě tak napadá, že tebe zatím teda nechám. Až ti to dojde, tak když teplo to zajedu a skočím tady někde. Do, myslím, že tady do této ve 3S-ky. Jo. A dámu, tady je potřeba povápnit to pole po těch svojových bojových bobech. Tady je co? Tady je Praga ve 3S. Tady nemám žádnou bednu, tady se možná mohl za to něco dát, to vypadá tak trochu divně. Ale to už je někdy dávno kupované již. Tady vápno. Myslíte? 50 na 50. Čuch, mám spokojně. Se mnou se máte bavit, ne s mojí ženou. A? Tak to jo. Takže když to dávám na méně procent, tak vlastně neprostříkám, takže to dělám v podstatě dobře. Já si myslím, ale že to tam dřív nebylo, mám taky pocit úhlu, tento. To potřebuju. Trasu, dívej, tu jsem se naučil od tebe, pole 22, tady překážky nemám, takže bůh, tady dáme kolik tří, tomu uberu, teď neplýtvám, 4, 12, šup, dobré. Nádhera.
pěkný model budu, no, pěkný, musím ti to pochválit. Vnitřek takový strohý, ale solidní, solidní model. Tak, a teď teda šup. A vůbec nevím, kdo to prodává, doufám, že to prodává někde v těch hospodářských potřebách tam. Ha, sorry, čtu. No jasný, to je mi jasný, že to... I když ono jako už na ty zatáčka, možná jsem tam mohl dát ještě podsouvnutí, že? Já zadávám za oblené rožky, a tak to už je, no, ne, jasný. Bych ho mohl dát jakože do obchodu a pak si tam zajet, že? Ať tam nemusím letět. Když to je jedno, já tam pojedu. Teď nemám teďka co dělat. Ne? Na to mám lidi. Říkala žena, že nemám pracovat. Na to máme lidi. To tady s kým to tady diskutuje, zase s Mirou nějakého chleba. Teď mi tady chybí teda ten znalec tady té mapy, ale já doufám, že se to prodává tam, tam nikde jinde asi není, že? Buď v obchodě herbicid sakra. Ne, proboha, tady už jsem jednou spadl. Mou Tatrou. To jsem to resetoval a přišel jsem o řep. Chvilka nepozornosti a už jsem byl tady v ten. To je v laguně nebo potoku nebo. A štěstí ta IFA je tak dokonalá, že tam ten prostřik je velice malý. Ty vole, ty. Že ten prostřik je docela malý, takže... Tam toho opravdu moc neprostříkám, tam naprosto v klidu. Možná by to i vyšlo, tam peníze máme, tak... Jo, nebo v kriaku. Ach jo. Tak jsem chtěl něco říct slovensky včera, sklidil jsem za to normálně to. Ty se mě smáli. Ale jsou to kriaky. Slovensky. Taky jsem tam teďka skončil, no, máš pravdu. Jinak ahoj. A zase jako slovenský bar, kdo neví, co znamená. Když jsem někomu řekl, co je to Iver nebo Čučorietka, tak spousta lidí jako neviděla absolutně, co to slovensky. Čekej, není to tady. O? Asi ne. Tak z druhé strany to bude určitě. Tady asi vápno a umělák. Drevo kocůr. To není slovenský, to je vymyšlené, ne. Já vím, že to je Weberka jako, ale myslím si, že to slovenský není. Ne? Já tady je Trigger, ukáž. Tady. No, tak prd. Lopníková. Jsou Triggery. Vole, kde se tady na té mapě kupuje herbicid? Chlapci, projďte mě. To jsem si tajně myslel, že tady. By někde na tom nádraží? Tady taky ne. Tady mě to nic neukazuje. Tak nic, jdem na nádraží. Jdem hledat. V obchodě bych musel kupovat po tisícovkách a to se mi nechce, tady určitě se to musí někde dát koupit. Bože velké, ne. V každé mapě je nějaký nákup velké. A vím, že v obchodě. Pozor, tady je nějaký trigger. A taky nic. A poslední šance je tady. Protože
tady se fakt nedá koupit herbicid. Je taky jasný, ne. A ještě moment, ještě je tady. Já vím, ale to mě... Tady určitě musí být někde prodej. Základní komodit, herbicid, hnojiva, počkej, to je někde tady. Tady ještě dole. Jak jsem se minule spletl. Pavlíkov trochu znám, ten jsem chvilku hrál, člověče. Pavlíkov, to... Myslím, že mě něco říká, pozor, tady jsem ještě pořádně nebyl, tak tady to prozkoumáme. Tady se určitě něco bude prodávat. No kde? No by tady byla taková budova. Ojej, pracovní stroj musí být doplněn, tak jsem to asi... To... Tady je trigger akorát na prodej. Přece to vypadá jak nějaká chemička, že? Ale... Nebuď kráva, stejně herbicid. Tak blízko, někde tady. A to by byl zase tady byl trigger, že? Ale fakt, že ne. Opravdu ne. SR Bohumile, vole. Jaký zmatený? Nikdo není zmatený, jenom tady prostě hledám, objevují krásy mapy. Jakým teda, kde tu krásu mám hledat? Ale tak jsem si fakt v duchu jsem si myslel, že tady někde. Někde jsem to musel nakupovat, pochybuji, že jsem to nakupoval v obchodě. Až tady nakouknu, co tady je? Tady je jenom trigger nějaký. To by se tady vozilo. Tady nic. Říkaj mi, že to budu muset nakupovat v obchodě. Znáš, jak to je vůbec neoznačené na mapě? Co, kde to jsou? Kde se teďka bloudím? Lékárna? To je co? Výroba komu? Farmářský obchod? Asi ne. Farmářský obchod. To musí být fakt někde tady, ale že by to jako... To by tady byly ty... Tigre. A zase mělo by tam skočit asi Jarko, že? Ty musíš naplnit zařízení, tohle. To kdybys mi neřekl, tak opravdu nevím. Ale kde ho mám naplnit? Řekni mi, kde? Bestio. A co je tady tolik těchto? Kdyby se tady jako vykupoval hnůj a dělalo se z hnoje umělák. Když mi potřebuje malé herbicid. No nic, no nakonec zase budete mít pravdu. Koupit v obchodě teda a zjistit, kde se to tady nakupuje. Tady by stačilo jenom tak jakože loop a R-ko a je to, ne? Ale tak asi ne, no. Tak, že jo. Ještě, pozor, ještě co tady, ale to asi bylo, že? Ten trigger by měl být asi taky označený, že nějak? Takovou trubku asi těžko. No psi, jupi, do chalupi, teda. Mě zase opět jako, že trochu hro nasrala. No nic. No budu se koupit ze dva cudy v tento obchodě, no. Tady vím, že se, mám pocit, nakupuje venku vápno. Ale jako tady kryt tady nemám, že bych měl enko, že bych měl zavřitý, že? Tady myslím si, že se nakupuje...
vápno a něco to ještě. A vzadu asi prasečí krmivo, takže tady asi opravdu ne. Jo, tak to si ty, jasné, četl jsem, jo, četl. To musíme dát ven. Jo. Ufec, já jsem se řekl, tady nádraží, to se nahukalo. To, co tady, ukaž? No, by to někdo nádraží se prodávat. Na nádraží by to nebylo špatné, ne, kdyby se to prodávalo. Herbicid. No nic, tak jdu do obchodu, teda dobrá. Ještě je možné, ukaž, ještě je možné, že by to bylo někde tady na farmě, něco. Plat močůvky, ten most. Kilo jich, prostata, ne. Je to to. Stavební parcela, to ne. Tak nic, tak prtno, konopníková. Myslím, že to musí být tady. Ale nevím teda kde. Nic, rychle. Nemám herbicid. Ale ty vyvrátejš herbicidem. Kolik to mám vzít? No. Tam ne, stačí, ne? No furt. Bandurky ne, teď než došel, tak jsem se o tom bavil. Dal jsem tam nějaké stroje. Ale nevím teda, jestli se mě to chce zrovna zkoušet na ten poli 12, tak jak jsi říkal. To pole nevlastním a mám to trochu z ruky, takže to zkusím na některém, nevím, na některém jiném, no. Tady třeba na 24, co tam je? Není tam tráva? Tam je ta tráva, tak tady na 21 to zkusím. Můžeme dát brambulky, jo. Ještě jsem je nikdy tady v té hře neměl, takže... Musíme, uděláme. Na kombajn asi bude mít dost času, jako určitě... Už jsem říkal, kukom bylo by dobré, kdybys napsal, čím jsi to vyorával, co ti, protože ti to nešlo. Tak, ještě jednu. Já si myslel, že teda ten herbicid se třeba tady dá někde koupit, no. Vylezla ještě možná jedna ta nádrž, ne? 10, kolik je ta nádrž? Kolik 2000 litrů, takže ještě jednu asi koupíme. A budeme plnit teda, no. Jako ve finále je to asi teda jedno, jakože si to tady člověk vezme tady, nebo... Někde jinde, ale... Já jsem si fakt, že to tady někde prodávají. Ale jako čím to asi auto neřešil. Tabulky momentálně nemám nasaděné, ale... Někde je určitě... Musíme. Myslel jsem, že bych je pleskl na tu louku, ale to by bylo tolik brambor, že bych se to zbláznil, to jsem pohodal, takže... Opravdu to chce brambory na nějaké malé pole. A... Tak jak jsem říkal, budu mě zasypal nějakýma vodama, zkusím se podívat teda teďka. Bylo to většinou celé z novinek, nebo všechno bylo vlastně celé z novinek. Takže se zkusím podívat, jak moc, protože když se to propadá, jak moc to má errorů. Jo, grimákem, jo. Sakra, čtu. Kus pěti nefunguje. Ano, u těch brambor je to možná to, že tam chce teda z první řadě asi udělat hodně úvratí. Aby se ten kursplay někde točit, nebo po případě začat první nařádky nahoru a dolů a to úvratí jako nereálně přejíždět.
aspoň co teda vím, co jsem nastavoval kdysi dávno na řepu. No, protože se mě ten kurz place opravdu má snahu kurz s nějakýma těma kombajnama. Myslím, že s homerem dokonce jsem to zkoušel s moderním. Jak on se láme a podsouvuje si, tak fakt napřed jsem dělal 5 úvratí, 6, 7, pak myslím dokonce 12. Opravdu to chce hodně úvratí, anebo ho prostě nedá ani dát jako řádky nahoru a dolů. Tím on se točí, jo, nastavit mu úvratě a tím on se točí v té plodině a potom to dodělat, no. A jinak, nebo nevím proč teda z jakého důvodu to nefungovalo. Samozřejmě pokud některé ty módy s tím kursplayem má určitě problémy, jo. Některé ty módy nejsou asi na to dělané, takže i to je možný, že některý ten mod podporuje ten kursplay, nebo prostě se tím nemůžu poradit. Počkej, nebo potřebuje doplnit vápno. Teďka mi tak napadá, možná spíš potřebuje doplnit vápno, že? Jak ten oný. Tady jsem zjistil, že tady ta poslední vlajka má nějaký... No, že jsem to ani neřekl, dívejte na to. Má nějakou šílenou kolizi, úplně mimo Vídeň. Tady je kursplay, musel jsem dvakrát nahrávat trasu. Tak už si na ně dávám pozor, ale chtěl jsem vám to ukázat. To není, co teda potřebuje doplnit, který? Tento, aha. On. Jeď, Milošu. Ahoj, Sapčo. Tak to nevadí, když jede Miro, když ten Grimmer jede vedle traktoru, tam se dá nastavit na ten kursplay boční odestup, když se s tím trochu pohrát, ale když to nastavíš potom, tak mu to nevadí. Plech? Jaký plech? Nevšiml žádného plechu, tam je nějaký plech. A to je jedno, prostě je tam dělá nějaká kolize. Zvědavě, jestli mě to vápno vyjde, protože ono to vápno tady zase tak moc není, sakra. Jsem zase nečekal, že to vápno je taková spotřeba. No nic, tak bude cesta farmářský obchod asi, kursplay. No, ještě jedna fůra šluz, takže ho bude určitě málo toho vápna. Ej, tam mané. Ne, vápno vím, kde se mi to prodává. Tapče má monitor, jo? Ne, monitor. No tento. Dělám to, tady to mám. Tapče má počítač, jo? Ček tomu ale potřebuješ tu hru? Aby. To je taky dost důležitá. A i hru ti k tomu dali? Jasně, to víš, jo. A učíme, poradíme. Teď mi řekni, kurvec, ale zde jsem skončil. Tady? Asi. To je pípa. Krása. To je stroj. Dobrý tvej, pitomče. Tak toho máme málo. Až kolik překrýváš, no tak to jo, ale... Já jsem to skončil, tady. Ministerstvo. Až kolik má ten? Ten taky bude potřebovat, no.
To ne, já už nebudu nikoho učit, to už na to má Jardu, aby ho to naučil. Ona to umí, když se na nich, na něj furt dívá, tak... Tady je překocený traktor, kdo ho tam dál? Kde ta kipa? Já tam nechci moc do ty kukuřice jezdit, no ale... Ty budu muset. Kolik toho máš vůbec? Jde to prvé ten... Tento, no nic, takže budu muset jít za ním. To takové velké... Kukyně. Ona se postaví, to je dobrý. Zastav, nebo co? Počkej, já ještě nechám, to otočí. Mně to vyšlo, co? To čumíš, Miro. Závidíš, závidíš, že? Jak profík. No doufám teda. Ale ta to nemá moc velký rej, teda ta aliaska. Tak jak v reále. Žíž. Tady ztratím v tétku. Počkej, to se naplnilo automaticky. Ne, co já jsem skočil zase do liásky, kutnou jsem se lekl. Já si myslím, že jsi tak dobrý. A zdarm. Randy, jak to jde? To jsi měl dobrý na večer. Že to... Tady je třetí lístek teprve, to ona se ještě postaví, my taky jezdíme do třetího lístku, ještě můžeš jezdit do kukuřic. Vidíš, jeden, dva, no, tři, čtyři, pět, šest. Krapet víc. Vole, pikantní kuřicí řez s hranolkama, kdo ti tak vyvařuje teda, ty se máš? Jak polepšil, dřív to byla samá bageta, tortila, dokud dívej na něj, pikantní řízek s hranolkama. No, to bych tady nepsal moc, Randy. Přítel naslouchá. Kruci, jste neviděli? Mě nevyšlo. Počkej na Ježiška. Tapčo, on bude za lepší cenu. Jefe sloup. Ještě kousek. No a je to, ale čeho budu muset asi dovést to vápno, protože tam žádné není, ale čím já to vápno. Já budu muset asi tady z tu vrchu. A já ho tam pošlu. Nějak takticky, mám tady nějaký cosplay. Až počkej, já tady mám cosplay. Nějaký... Až to tady mám. Setí, pole, orba, odvoz. No orba ne, obchod. Ne. Bobky 22, to asi ne, ty já v tom budu asi musel dělat podary. Arbici 27 dokonce. Já to jako ten prodej nemám. Větši asi ne. Jo,
Jo, a co tvoříš, Budho? Závěr. Jo, PC by to taky chtělo, no. Tak to už psala, že má, to už má to. To už má... Já pošlu normálně na tvrdo asi do obchodu. Myslím, že jsem si tady... To uložil tu trasu... Na ten... Ty fogo, toho vápna bude tolik, že fakt asi toho vápna nemám. Ani náhodou. Jeď. Řídíle. Test tu značku. Oba do jedno. Zase potřebuje být do toto, jo. Hral v kyně, ty vole. Klasika, Miro, že? Vápna. Jako, nemusím si vzpomínat, notebook, noteboke. Tak to. Hlavně první koupit počítač, ne, aby na čem hrát. Potom hru vybírat. Třeba počítá s tím, že 19 rozjedeš na skoro na každém počítači. Ty si, já si myslím, že Budho, ty s tím máš veliké zkušenosti s notebookem 19 na notebooku, ne? A vlastně konec konců Randy taky. Ten mám, jestli se nepletu, tak to hraje taky, hraje vlastně i na 22 teďka hraje na čase, že jo, Randy. No, tak to tady toho mám teda teďka, toho vápra. No vidíš, 22 na nebu. Jsem skončil. Ale říkají, mám kolem ministerstva. Tak, teď se můžu chvilku věnovat. Šlape to jak hodinky, ale mám dojem, že grafice se hůřejí auto. No, tak si musíš koupit tu chladicí podložku. Jako tým ledem, nebo jak to tam bylo, teď jsem to četl někde. 7000 stojí. Profi chladicí podložka pod noťas. Říkám, to už bych si radši koupil možná nějaký lepší noťas, než kupovat za 8000 podložku. A jo, já jsem... To asi taky říkal, že asi ty notebooky na ty hry úplně... Když věřím tomu, že ty grafiky už dneska tam dokážou narvat, protože říkám, já jsem měl ten OUR a hrál jsem na ten skoro všechny Call of Duty, kromě prvního, myslím, Ghosta, už jsem na ten nerozjel. Ale taky se to pěkně hřálo, jo, tam ty teploty opravdu dosahovaly závratných výšin. No vidí, když máš chladící podložku, tak kde ještě do lavoru z vodu, kde nudicky. A mu to už by byl v tom čert, aby to neuchladil. Já vím, že nebudeš mě trát, Randy. Co se tady stalo? Jejda, maneno, dneska se opět daří. Ty vole, dneska se ten díl měl asi jmenovat, když se opět daří. Nebuď ty kreténe, jako proč jsem se zajel. Je idiot. Lé. Počkej, já potřebuji tady ten. Ježišmarja. Vypni se. Prcho. Ty tam mám zase ty FPSka zasrané.
Ne, já chci jenom občanout ten vlek. Tak to jsou prdeli. To je. Tady musí nastoupit hrubá síla, jako bohužel. Bohužel, nedá se nic dělat. Ten je tam zase kůzlý nějak přes ten, no přes to, oje. Tak toto asi nenahodím ani si ani. Ani super sílou. Už je to pravda. Mám ty, se tam vzal ty ocasu. Teď se tady zaseknu zase o to. Kam tady vyjedu, ty vole, mezi poty, rovnou mezi poty. Ježíš. Ne, tady se nemůžu v životě vytočit. Vždyckým susedom tady ohrkám plotky. Jo. Teďka mi řekni, kam mám vyjet, ale... Musím otočit. Susedovi... Dobrý, to ještě malé, to ještě, moc ještě nic neuděláme. Tak. Že jo, potom ale dívej na ty pracovníky, co dělají, ale proč se tady ten debil vymlel? O, je to pravda, že je to dělané asi ta cesta do toho obchodu s něčím jiným. Ach jo. On to asi rozkouřil. Ale co to tady je? Na ten cosplay, co tady má. Tady propadá normálně pod most. Ach jo. Dneska není spoleh na ty lidi. Lidi to neumí. Sleduješ to neumí. Jsou ty kamionáci. Tak co, bude to tady? Pap, no, vidíš. Vidíš mi, no, to si pamatuju, akorát bych chtěl cůvnout trochu, aby to padalo do vlečky, ty. Tak já za to nemůžu, že jsou prostě to takový peři. On to asi rozkouřil moc z toho a neubrzdil to, no. Podejď, podívej se, jak řídí, jak má ty ruky frajersky, no. To bych si vybudal taky. Ne, já jsem to do těch obchodů, asi je to natočená asi nějakým traktorem a já jsem ho teďka jenom chtěl využít. Bych si tady mohl asi nahrát nějakou trasu tady na ten nákup, ale... No, to je ještě, ano, ještě kdyby měl lohu v okně, tak už je to správný kamion nějak, že? Na palubce tablet. Nějakým filmem. To bude vápna. To bude aspoň na 2 roky. Já si to do příště naštuduju, no, ale člověče, asi, tak asi máš pravdu, asi tady nebude, asi bude jenom obchodně, jo. Myslím, na čem, na co jsou tam ty 2 triggery, jakože by se tam prodával fakt jako, nevím. Možná zkusím naložit blbost, abych sem vozil hnůj, žádný hnůj vozit nebudu, si ten umělák radši koupím. To si ten umělák radši koupím, než abych se mozil. Já jsem řekl, že už mi to vybral ty sklady.
Je ta tata se hnusně špiní, ty vleky, to se mi nelíbí, že se to tak slije do té jedné hnědé barvy, to je teda, kdyby to zůstalo pěkně nějaké flekaté, tak by to bylo hezčí. To špinění moc není hezké. Dělej brzdo, to je strašné. Teď ještě přemýšlám, jestli to vůbec vysypu. Vysypu u mě doma na ten trigger. Do toho mojho síla, to vůbec nevím, jestli... A tak asi tam... Asi se tam to vápno nějak vozívalo, tak... A tak to nemá, to by se tady traktorem asi ujezdili. I toto bude asi málo ještě. Kdyby ho zkusil, kdyby ho Teslu dát, Teslu z obchodu. Ale s vápnem už asi neotočím super sílu. Ale jo, já to asi risknu, co se může stát. Maximálně se někde vymele. Tak, jestli to můžu já se mu přečíst, to píšete. Že ví? Ale z hovna bič neupleteš, nebo upleteš, ale nezapráskáš. To by byla úplně katastrofa, kdybych to vysypal, nebo takovou tolik vápna, že? Ale to jsem byl vlastně prázdný, tak to je v pohodě. Já počítám, že nezvládne tady z toho kopce někde. To neubrzdí. A divej, on jde úplně nějak debilně, on jde úplně mimo. Nemá nějak posunutý nějaký to. Boční odestup? Kde jsou ty boční odestupy? Víš, tady blbost, tady mi neměl mět proč. No, já to vypnu a nás to nebude provokovat, nebo mě aspoň to nebude rozčilovat. To ten herbicidák, ten stříká aspoň. Jo, dívej, tak aspoň jedna práce se mi dneska hezky podařila. A tak to vápno snad taky dodělám. Už asi mimo stream, ale kolik máme, kolik jedem hodinku, tak ještě chvilku. Ješ o těch svodidel? Ješ o těch... Ne, prosím tě, ne. Ale teď to bylo napůrní. Teď to bylo na jedničku, musím ho pochválit. Dívej, jako to někde smíkne zase. No ale tak zase vápno se dává do vody, to je normální, ne? Proti sinicím, tak mi pomáhá. Tím způsobem. Jak to... Mě tam štve, že tady mám ty FPSka zasrané v tom rožku, nevím vůbec, co to je. To je nějaký mod, který ani nevím, proč to tady je. Co to chcu, jak se nad kam vykládám chcu, řekni to radši. Pěčkem. Teď si zaseknul to, o tu vlajku, dívej. A je člověč, teď ne, zajímavé. Ježišmarja, tohle je rychlosti přes ten pan gate. A vidíš, to mě napadlo, to je pravda, no, že bych mohl časem mohl snížit. Je to už můžu vypnout. A teď mě řekněte, na kterou stranu se to sype, ještě už budu úplně spokojený. Doufám, že na tuto. Jo. No jo, to mě ukázalo, jo. Super. Jak profík. Jo, to máš pravdu, člověče, to mě napadlo, kdybych musím že rychlost, tak to možná obrzdí, no. Jestli jsem s traktorem tam jel, nebo nahrává se, ne, já jsem to možná nahrává s něčím jiným, jo, s nějakou, na tu liasku, nebo s něčím, ale. Ale je pravda, že ta Tatra je trošku víc, no.
I farmila na trigger, tak výborně. To můžu zastavit. Výborně. To mě daří dneska, to je svoja pohoda, kde si já jsem nastoupit. Já už jsem to asi budu tady říkal, soukromí módy to určitě nejsou, já to jsme kdysi, ještě když jsem hrával právě kůrovcem. Takže to jsou tak jako módy asi z té doby a spousta módů tam určitě je nějaký špatný a schválně na tu konzolu potom až budu chvilku mrknu. Myslím, že to tam bude samý error podle toho, no, protože i ty pluhy se tak propadají divně a to. Takže určitě soukromé nejsou. Já myslím, že jediný co byl tady nějaký, už jsem to říkal jednou, myslím si, že tady tento kombajn, že ten on si nechal od někoho dělat jakože tady do té barvy, ale v současné chvíli si myslím, že už jsou venku normální kombajny, že už to není žádný VIP mod, takže. Proč? Chceš něco nebo něco chceš, krát poskytnu, nemám s tím problém. To nic, Tatru, já zkusím zase prdnout tady nenápadně do toho. Tak. Je. Musím skočit. Tam asi kde je ten pitomec. Hej! Kde jsi? No tak to tam nebudu utěkat, to ne. Teda. Je na druhé straně. Tak, zapamatujeme si, kde jsme skončili. Ahoj Indro, pravím tě. Jež akorát nakonec. A ještě chvilku, ještě. Jo, můžeme se domluvit budu potom, jo, klidně, mě to nevadí. Umím pracovat, umím se podívat na konzolu, umím se podívat na errory, zjistím si errory, který mod to dělá, maximálně ten mod vyhodím, jako jo, já jsem to jako, že bych něco jako opravoval, to určitě ne. Ale víš, jak to je, jako teď je to vyloženě jenom na takové vyhodím kruci. Nechtěl natankovat, já jsem do toho nechtěl bouchnout. Samozřejmě vymluvil, vypíral jsem F1 na nápovědu, protože mě to rozčiluje. Samozřejmě je to teďka jenom taková sranda odreagování. Aby se měli rád čemu zasmát na služebních cestách, já jsem to udělal sválně. Já vím, že se to tak dá ty sdružené trasy, ale mně už se to nechce teďka, když už to mám, když už je toho půlka povápněná, to kolikrát to ještě naložím, dvakrát. Já vím, já jsem to tak dělával ty sdružené trasy, vím, že to jde. Taká vyšší, ale to fungovalo, já jsem tady třeba hnojil tím Digestátem, tohle to veliké polo, jsem říkal, z tu jasku a úplně perfektně to jako zvládala si doplňovat sama. To trvalo teda mega dlouho, protože on taky nemá ten rozptyl buhy jaký. Ale jako fungovalo to. Poklopem tady tým, no. Vypadá ta barva je taková. A tu druhou jsem myslím dal takovou hezčí, mám takový pocit. Počkej, teď jsem se zakecal, nevím, tady někde až v rožku jsem byl, že? To bych zase musel tu trasu nahrát, uložit a zase bych mu dal, tu trasu ani nemám navíc uloženou. A fakt se mi to asi nechce, kde skončil ten pikamec tady. Až, tady si to teda uvápním sám, když ty to nechceš.
A kde jsme skončili? Pak tady skončil, proč skončil tady? Tady už to snáď máme. Kaž? Zastav. Teda vypni, vyhoď se do pryč. Nechlo. Ano, tak jo, tam bude kousek přehmelovat. Vyvápňovat teda. Ale jo, tak jako nějak to vápněné bude. A vápno až tak moc nesetí. By mohlo konečně rozhrát tady, a výborně. To si nechám teda na příští stream, tady budem se ove popí. A tady už mě taky dozrálo, co tady jsme seli? A tady to je pšenica, no ty fogo. A tady udělám balíky, to jsem dlouho nedělal. Ale nevím, kam je budu vozit, asi na prodej. Řídit to neumím, to jsem se jednou pokoušel tak s jedným kolegou, mým pracovním, rozstřídit trasy na Cruiseplay do složek. A tak jak jsou tady ty složky, tak jsem to naházal všechno nakonec do jedné složky a tak to bylo strašně zamocné, že to všechny taky povymazává, ale úplně všechny. Takže teď je budu muset možná tam nahrát asi taky znova. Takže já ty složky, mě se to moc nechce třídit jako osobně. Ne, tak já tady můžu něco pivazovat, tady je spousta věcí asi. No, v herbici 27 takové věci, to je asi nejlepší vůbec si nahrát po každé a jenom uložit a zrovna vymazat. Obky 12, C2. Post 31, orba, louka, no vidíš, orba, louka, to může jít zrovna pryč. Nemůže, teď nemůžu to vyjazovat až. Jo, s tím já se někdy pohraju třeba. Tak, teďka to můžeme. A budeme se kochat, jak pracuje. Ne, nebudu se kochat, já odvezu tu... Tady tu... I finu. Nevím, jestli mám, ale asi nebudu. A ne, umiju, ona je taková, ona se strašně rychle špiní a... Taky tak blbě. Jeď. Pídolína. A ti taky za to nic nedám, tak já nic posílat nebudu. Nic nemám, nic nedám. Můžeš k nám přijít na Discord na odměnu, jo? No, zrovna bič, přesně tak. Já bych jako nikoho ničím takovým asi neotravoval. Nikdy jsem po někom nějaké mory neškemral. Protože jsem si vždycky říkal, to co si najdu, to si najdu, co si nenajdu, tak prostě nebudu mět a hopasta fidlí. Tápu, mě trošku třeba vadí tady u tohoto, že když si někdo udělá nějaký moc pěkný mod a pochlubí se s tím na Facebooku, nemám s tím problém, jo. Ale když se s tím potom chlubí po třetí, po čtvrté a už mi to připadá, že čeká na to, jak mu ty lidi budou psát a je VIP nebo je veřejný a toto a je to vždycky rozčiluje, vám to chodí napsat, tak vole, proč se tady s tím chlubíš, když no, už jsem to dokonce pod jednou video napsal, když už tam bylo po třetí, teda pod jeden mod, když už tam bylo po třetí asi nesetkalo se to úplně s úspěchem, dostal jsem vynadané, že to není chlubení, ale že to je sdílení práce nebo fotek nebo tak, takže jo, jako je to každého věc, no. Když to prostě vím, že spousta lidí na ten stráví spousta hodin a udělá si to pro sebe, má to pro rost, pokud vím, tak Kotna byl na to specialista svého času, že ten si dělal kde co, prostě kde jaký autobus a já nevím co, kde jakou vlečku a malý pluh, ale taky se na tu komunitu, jestli si dobře pamatuju, naštval. A taky skrz to, že se vynášeli nějakého módy a tak, takže ono je to asi tady toto těžko. Vždycky musí člověk počítat s tím, že ten mod se asi nějakým způsobem, pokud ho teda nebudu mít jenom já a singu a nebudu ho ukazovat jenom na Facebooku nebo někde, tak se dostaneme.
se na druhou stranu, pokud ten mod někdo udělá, tak si myslím, že by měl být rád, že s tím lidi hrajou a že mu ho pochválí třeba tak. No. Ale tak, 100 lidí, 100 chutí, 100 lidí, 100 názorů, takže nebudu to nikomu nutit ani vyvracet. Tak, to je klid. Kde mě zase dojde nafta? Čem? Tento už asi nebudu, nebudu, tam jsem tankoval. Teď se jdu. Jo, určitě, jako přesně tak budu, já to taky, jako když už něco do toho, tak... Jo, mody jsou tady úplně nejít. Ale tak jako proč ne, fotky na Facebooku dát můžeš, samozřejmě není vůbec problém. Samozřejmě už je takový trochu národní zvyk, že spousta lidí tam uvidí fotku a první to tak tam napíše. Mapa, otázník, ty vole, ale co s tím já mám dělat? Nechtěl. Ale no tak jsem se překlikl, já jsem chtěl Alt 1 a udělat si fotku. To bude náhleďák dobrý, ne? Co? Jak se dá poskládat traktor do jedného? A co s tím? Mám to vytáhnout ruku nebo? Ne, to udělám až mimo záběry, protože vy byste se mě řechtali zase a... To vidím, bych to měl na talíři. Je to hezký, no, tak je to se stává. Jo, taky si myslím. A víc, ta cisterna se mě jiný líbila a ten traktor už byl takový starý, tak... Pro toho plotu. Až pojď ty, pído. Oj, eto, ani to nebolelo. Já to moc nemám rád, ale si to teďka dobře nebudu představit, nevím čím bych to musel nějakým nakláčem, kdybych tady neměl super sílu, no. Každopádně teda vyhodím tu cisternu. Nebo postavím ho tam na to. Asi se vám rozloučím, ne? A stejně nebudu vás tady dále trápit mojí nešikovností. Zase jsem něco udělal, od minule jsme se trošku pohli, protože jsem tady chvilku asi minulý týden po skončení streamu jsem tady asi hodinu hrál, takže uvidím teďka asi, že bych rozjel ještě tady to. Je to pšenicu nebo sojové popy? Já možná udělám ty sojové popy, poseču. Mě zajímalo, proč tady, když je to, a co tady je? Jde se na to tady? Nic ne. Hop, hop, hop. Tady je nějaká kauš nebo něco. Proč to ukazuje tady, když tady by mělo být mlíko? Proč to tady ukazuje vodu? Zajímavé. No. Zapuštěnou jámu? Kterou zapuštěnou jámu? Kde? Jo, na siláž. Jo, ta jáma je moc pěkná. To je jedna z mála silážních jám, co jsem viděl, že jsou takto udělané a jsou fakt jako, to je jako dobře udělané. A i to osvětlení, a i to zapuštění, fakt ta jáma je docela super. A tady se mi líbí, že to končí tak ta hlina a pak to přichází na to. Ne jak někde v silážních jamách, když jsou... Tráva, to nevím, kdo viděl, že by v silážně mi byla tráva a hlina. To neviděl, to nebylo ani za Komančů. To si myslím možná nějaký soukromník, když si udělá trochu siláže, protože je to čili nesmysl, ani krávám určitě nebudeš dávat. No. Jo, jako nějak tady toto si myslím, že je docela... Stejně tady zavřu dveře, ať mě se mnohlitou psi. Psi a pocestní.
Tak jo, doběhnu teda. Kolik je hodin? No, tak ještě chviličku, ještě to dotáhnu to trl. Dotáhnu to do 9. Mama, co mám dělat? Tak to nevím, tak to, chlapče. Mně se asi ne to, mě se neptej. Navíc já se v tom nevyznám, jestli to jde, ta já má jenom tak vytáhnout z té mapy. Když asi jo, asi v dnešní době už asi jo. Musíš zjistit někoho, kdo, nějakého mapaře. Kdo se zůstal tady. Naběhám koně šéf a musím, aby se tady tak nalítá. No, kde rozjedeš? No, tak si sežen nějakého mapaře. Teda na streamu byl ten Tomáš, ten umí docela mapy z toho agro dodo. Zoslovit jeho. I když nevím, jestli se bude chcet ještě vracet k 19, to pochybuju. A pokud dělá tam pro nich, tak asi toho má tak jako byla dost. No nic, já jsem se pojel, proč ten vypínač svítí, nevím, to vím. Jako ptáš se na tuto mapu, to víš, co je za mapu, to je České Slezsko, jako ty víš, asi ptáš, co Budha má za mapu. Nevím, co má Budha za mapu, co hraje. Budho, sdělám, co máš za mapu. Jo, Pavlíkov, aha. A tady s takovým, je, no to je ženská, no bude, tak šetři trochu ty, nádhero. Ženská jezdí tady z vejtřasků. Manželka už mě tady bije. Nebo chce. A pozor, říkala, že je ozbrojená, má v ruce špendlík. Doufám, že je nebude zádech teda. Tak jo, do příště zkusíme něco vymyslet s těma bramborama. A já bych chtěl tady něco nased na tu louku, co jsem poural. Ale nevím. Ohnojené to je, takže to asi jenom zkultivuju a něco tam zaseju, ale co? Přátelé, co tam dát? A tak dali, pšenicu, slunečnicu. Dá slunečnicu. A tu už jsme taky měli, no. Tak ono tady těch plodin zase není tolik jakože na to. Už co máme tam, tam uděláme nějaké siláže, to jsou na to taky strašně zvědavý. Tu cukrovku, že bych tam dal. Nebo třtinu. Ty brďo, to jsem ještě nikdy nedělal třtinu. Ne, ale Mira říká, že třtinu určitě nechci. Tady nějaký, co to je? Prvnou, co to je? Louka? Co za jako? To prodává nádraží. Že by mi tady bylo zůstalo něco skryto? Nedám na tu 29 brambory, se zbláznil, ne? Tady budem dělat 20 streamů. Ne, brambory dám tady na 21. Koupím. Nebo koupím tady tu 28 pouřu. No co je tady ještě za malé pole? Tyvo, tady už jsou samé veliké. Ne, ano, tady na tu 21. Navíc je tady takový, to bude zapeklité pro kurz play, aspoň se s tím trošku vypořádáme. A tu 29 dáme něco, ale nevím co. Já to do příště vymyslím. A
Ale já bych to mohl první teda, já bych to mohl dát skutit dnes. Nebo ne. A ne, asi ne. Našlo. Nebudu vás připravovat požitek toho nastavování kursplaye. Ale vidíš, Miro, už jsi něco naučil, ne, že? Je to začíná chytat ten kursplay. Je pár lekcí a už to budeš umět. Ruci. Tak kdybych si tak nepletl tlačítka. Ne, nedám na 27 brambory, jste se zbláznili, jo, počkej na 27. Je 27. No, ano, to je lepší. Či. Ty si brambory ví a takové velké pole. Budu tady vyhrávat tím jedno řádkem, ne? Já jsem přemýšlel, ale když ty tady zmačkáš kurz play, že tady je nějaký, tady toto je 6.02.037, že bych se mohl ještě podívat. Tady to je nějaká nejnovější verze a vždycky jsem říkal, že se na to podívám. Já to zapomněl, takže 6.02 a nějaký drobný 37. Já se dneska na to sváně na GitHub mrknu, asi oni ještě vydávají na vůbec na 19, ale posledně co jsem se díval, tak tam bylo poslední vydání snad 2.1. Ještě 2.1.2022 vydávali nějakou na to nějaký pravý. Takže bych možná mohl zkusit tam něco dát, táhnout nového. Jo, Mira je kursplayem nepolíbený, Mira to vůbec neumí, on... Jo, až teďka ho to začalo bavit. Když zjistil, že se za to dá platit, víš, on to furt bral jako že šídění. A už teda nevím ani kde to je, v kterém nastavení to je, tady v nějakém pokročilém nastavení, nebo v nastavení, počkej, to je možná v nastavení toho kursplaye vlastně. Já nepletu. Jo, budu ho, mám pravdu. Je to někde tady? Kde je to pokročilé nastavení? Tak kde je to pokročilé nastavení? Tady pokročilé nastavení. A tady platit. Pomocníci berou mzdy aktivní. Mzdy pomocníků 50%. A kolik byste chtěli vy, darbáci? 50% vám stačí. A nebo teda... Yeah, 1000%. I když v dnešní době bych jim asi měl přidat, že? No. To by bylo asi šláho, to bych asi nestačil vydělávat. A tady se někde jenom nastavit tady, to si se nepletu, že to není na myš, ale na nějaké tlačítko, že? Jsem taky už myšlel, já nevím, kde se to, nebo si to pletu, ale jo, tady to je tlačítko, anebo je to nějaké, já nevím přes co, nějaký alt něco. Tak jo, takže tady vidíš, Mino, že se to dá tak šelijak. A 1000% můžeš platit. No možná jeden v roce, až bude nějaký výroční stream. Když bude 10. výroční, tak dostanu na půl hodiny zvýšenou mzdu na 100%. To budu dělat kozložně zrovna tady na pšenicu, tak jim zvednu mandle a plat. No nic, přátelé, takže já se s váma rozloučím. Mějte krásné pondělí opět. Pšenice je připraveno ke sklizni. Mějte krásné pondělí, víte si. A zachovejte mě a mému kanálu a našemu kanálu a naší farmě čejíť přízeň. Budu rád, když se přijdete podívat v nedělu na stream Farmy Change. Tady se mě nemohou kandávat vajca, taky dobrý. No, vajec budu muset asi dovést nějakou paletu ještě jednu, ty bobo. To jsou problémy, čím já ho dovezu, já tady nemám žádnou nějakou kolečku tady na tento. A jo, asi má to pásy. Ruci to mě taky štve ten díla. Vypnu. Jo, má to pásy, takže s tímto si zajedu teďka do obchodu pro dvě palety. Tak, kde jsem to skončil? Jo, že vás zvu teda na nedělu. Doufám, že bude stream. Včera byl docela úspěšný, když jsme začali pozdě.
Takže jde naštívit a mějte se hezky a příští pondělí zase dalšího tady možná vlázení. Mějte. Čau.